Dobrý. Dobrý. Nesedej mu na klid. Pane, pane, pojď si hrát. No, dneska si mám rád. Na lidi, jak jinou, v neděli tvoje. No, to já znám. Vyberte lidi a já budu auto. A my, pane, vyberte lidi a já budu auto. No, tak jdeme. Dobrý, prostě hře. Pane, budeme si hrát. Ano, pane, a na co? Budeme si hrát na mlýnek, pane. Ano, co to hraje? Myslíte na bříško a já vám budu chcát na lopatky. Pane, budeme si hrát. No, pane, na co? Budeme si hrát na sanitku. Ne, pane, to já neznám, co to hraje. Já vám o tom budu strkat zezadu a vy budete hrát.